Myslím, že ten cíl je jednoznačný, představit vědu a výsledky vědy s formou, která je zábavná, která je srozumitelná pro tu nejširší veřejnost. Tady ukázat potenciál větrné energetiky v Čechách. A děcka si foukají, zatím je to zajímá, dokonce tady byl jeden mladý pán, kterého zajímají obnovitelné zdroje, což nás hodně těší. Máme po první debatě tady na veletrhu vědy a musím říct, že jsem potěšen tím, jak sál byl plný na problematiku energie budoucnosti a jak využívala ta nejmladší generace, která v sále dominovala, právě mobilní aplikace a kladla otázky prostřednictvím mobilní aplikace. Zde máme model největší investiční mince na světě. Jsme na to hrdí. Vítězem celorepublikového finále soutěže Science Games se stal Martin Fov.